Dobrý den, zdravím všechny. U mikrofonu jest potok po delší, ne vlastně ne po delší době, ale po nějakých pár dnech se opět vracíme do B-Epročka. A já věřím tomu, že už většina z vás si všimla toho, jak jsem na tom zase špatně. Po první výhře v Buffalo, jinak vlastně ještě než se k tomu dostanu, tak děkuju moc za skvělé, nebo poměrně dobré lajky a shlédnutí u minulého zápasu z B-Epročka, kdy jsme hráli první zápas proti Buffalo za Toronto. A já věřím, že to samé naházíte i tady, protože mám pro vás speciální nabídku, ale teďka jenom to dopovím. Vyhráli jsme první zápas a další tři teďka v řadě jsme prohráli, takže dneska nezbývá nic jiného, než tento zápas vyhrát. No a já mám pro vás speciální nabídku a to jest, že pokud se mi tento zápas podaří dneska vyhrát, tak další video z B-Epročka vyjde hned po tom, co na toto video dáte 20 lajků, takže klidně může vyjít ještě dneska jedno video, když ještě dneska dáte 20 lajků, nebo zítra, nebo klidně vyjde až za měsíc, záleží na tom, kdy těch 20 lajků dáte, takže říkám ještě jednou, pokud se mi podaří dnešní zápas vyhrát, tak to další video, ten další zápas vyjde hned po tom, co nasadíte 20 lajků na toto video. Takže budu rád, když to tam nasypete zrovna teďka. Myslím si, že nemá cenu to zdržovat, krom toho mi napište samozřejmě do komentářů něco jinak. Ptal jsem se vás na ty dresy a psali jste tam, myslím, že chcete reverse retro, ne? Myslím, že tyto možná, počkej, já se mrknu schválně. Tak jo, mám tady napsané 2x17, 18 Stadium, pak Hockey Fighting, to je asi to Cancer. A ještě tady mám 13, 14 klasické, tak schválně se mrknu, co vy... Počkej, dneska potřebujeme tmavé dresy, takže 13, 14 klasické vypadají jak? Ukažte mi to, tady to jsou 13, 14 klasické, takže můžeme dát buď tyto, vypadají dobře, anebo Hockey Fight Cancer, myslím, že to je. Dáme si tyto, ne, dáme si ty klasické, 13, 14 si dneska dáme. No a samozřejmě do komentářů mi můžete dál psat návrhy, na které dresy, jestli teda doufám, že bude další zápas. Tak mi napište, jaké dresy, nebo další zápas vlastně budeme hrát v Buffalo, takže budeme hrát světlé dresy, takže teda doufám, já pevně věřím, že dneska vyhrajeme. A budeme hrát další zápas v Buffalo, takže tam budeme potřebovat světlé dresy, takže tam bychom dali ty klasické Osna Stadium, nebo co to bylo. Ale hlavně se teďka pojďme se soustředit na tento zápas, já ještě jednou říkám, 20 lajků a další video vyjde zrovna a mimochodem jsme hitli 580 odběratelů, takže by vůbec nebylo od věci, kdyby jsme dali 600 odběratelů dřív, než vyjde v NHL 23, což je 14. října teda, machná to Hosang, Couturier, dobře brankář. Takže se určitě sdílejte videjko, napište mi ty komentáře, jaké ty dresy se vám líbí nejvíc třeba. Napište mi do komentáře, do které dresy se vám líbí nejvíc z Toronto a dejte tam ty lajky a pojďme na těch 600 odběratelů tam šoup. No pojď tady můžeš tady. Ne, nemám to ten fuk, sakra. Bude to těžké. Mně se zdá, že jako brankář Buffalo, co jsem hrál ty zápasy tady za kamerou, tak má neskutečnou formu. Náš brankář je takový jako OK, ale ne, co tady dělat? Ještě tak nic. Macha, ne, sakra, jsem to neviděl špatně a kleknu, dobře, potok to zablokoval, Kozen, střela, Grubauer, aha, tak pozor, tak dneska chytal Grubauer, první zápas chytal dneska Grubauer, předešlý zápas chytal tam ten jiný brankář, tak já doufám, že Grubauer bude ve formě a všechno pochytá. No, už je to špatné, už ve třetí minutě, nebo probíhající třetí, čtvrté minutě prohráváme 1-0, já věřím, že to teďka vyhrajeme Bully a půjdeme to otočit s Matthewsem a potoka, výborně, zkusit, no ne, ani jsou moc rychlí, už ani jsou na mě moc rychlí, Miller. Dobře, dej to tady, pěkně. Pojď tady můžeš, tady. Jdu před bránu. Střelba. Necháš mě, ty hacané. Pojď střelší. Střílej. Dobře, škoda, co teďka chybilo. Nic, jdu ho tam napravit na mantinel, dobře. Není to ani faul, výborně. Tak pojď ještě zabrat. A co je? Je to faul? Tak byl to faul, ale ne můj, byl to faul toho spoluhráče, bylo tam nějaké prej nedovolené brání, takže není to zase si. Rozhodčí vycucali z prstu a teďka mám ještě přeslovku 15 vteřinek, ale myslím si, že to teďka asi Buffalo podaří se mu to vyhodit a Bachádika najde jenom do útoku, dobrý, jenom vyhodili a my můžeme začít přesilovku, o, už je konec, takže nic, Tavares, pojď, dva na jedno, pojď, rychle, nic, já dám bombu, hoši, jako prasele, tam byla stečovaná, se mi zdá, zkus to tam napravit a Hanauer, ten mě štve, je dobrý, fakt dobrý, pojď Matthews, vyhraj mi vůli, dobře, zkusím ho stáhnout tady, pojď tady. No, čutec, hoší, ale potřebujeme tam vybojovat puk, zaber, výborně, můžeš mi pomoct, já ti pomůžu, pojď, ať tam není faul hlavně. Tak, tady to zavřeme, ne, poslal to pryč na Datsuka, po mantinelu, tak já ho zkusím dohnat, výborně, Kahun už dal plno gólu, dobrá střela, brankář ještě lepší, to tam bojuje, Anderson, zase Kahun, Patrik Kahun se myslím jmenuje, ne, Matthews, tak pojď, ale špatně, ještě tak nic, jdem to v klidu uklidníme to, tak zkusíme teďka něco rozjet. Tady tu dám Fabriho, Fabri na Matthewse, pojď, bomba, Matthews bomba, ale zase zblokovaná a zlomil hokejku dokonce aj tomu obráncovi, ale bohužel jsme ten útok zase neudrželi, tak ještě si dám jeden obraný výpad a budeme muset vystřídat, zatím nic moc, teda můj výkon,
Pojďme rychle. Pojď, zkus to uhrát. Mám to, výborně. Tak, čas jít střídat, už mám takový dojem. Anderson, no tak, ale, co to za nahrávku, do prkvančit. Musím to tam, ne, Macha Cahun, dobře, brankář Grubauer teďka podržel náš tým, už nemůžu jít střídat, protože teďka potřebuji bránit. Dobře, už to mám já. Rychle, výborně, už je potřeba to vyhodit, ten puk. Tak nic, dobrý, už musím vystřídat. Hoši, ale co to má Buffalo za střelce, sakra, oni dají snad dva góly, to není možné. A my máme teďka přesilovku, tak pojďme ho využít. Tak dívej, tady ti pomůžu, tak ne, jdu před bránu. Hoši, a my trefujeme první hráče, to se nedá nic dělat, to je hrůza. McGinn, moche, zabereme si rychle puk, tak pojď, jdem to, raz, dva, tři, jdem dát góla. Tak potok, zkusím tady obě tohoto hráče, nedám brzdu, výborně, není to výborné, sakra, musím udržet pásmo, nepodařilo se nám to, dok prkvančit, špatně, pomůžu, pojď, můžeš tady, jdem to rozjet, naveru rychlost, obloukem, Matthews, můžeš pod sebe, ještě to dám na druhou stranu, jo dobrá, ale proč si tomu zádám, a kteře otočený, střílej, dívej, dobře, dorážky, důraz, tam to musíme ještě zahrát, pojď, ale zase jim to podařilo vyhodit, to jsou, ale Dacani, ale vůbec je to v poje. Dva góly jsou nic, máme tady první třetinu. Už teda tady, ale to byla nahrávka na mě, nebo to byla jako nahrávka na toho bílého. Tak pojďme zase zpátky za naši bránu a jdem to rozjet, hoši. Šupni to tady, dobrá nahrávka, pojď, potok. Zaber, dobře. Tak zkusím si to navést tam, backendem to zkusím, dobrá za dorážky, ježišmarja. Můžeš, tady, ne, hoši, střelba, tady teču, hoši, ale vy jste necháte tak blbě zebrat ty puky. Tady zkusíme ještě jeden rychlý útok dát a pak už musím vystřelat, ale rychle, dej to sem, rozjedu to. Dobře, musím si to prohodit tady, vyměníme si strany. Pěkně, pojďme na potok. Dobře, potok, yes, snižu na 2-1, pátý gol v playoff, dobrá práce. Ještě stále jsem na ledě, ale myslím si, že už bych měl vystřelat, protože jsem na ledě minutku a něco, i když nevím. Dobrý, tak zatáhneme to, zkusíme prověřit z dálky brankáře, ale to bych musel trefit zařízení. Můžeš tady, dobře, tak ne, tak před bránou, tady otočky, zkusím to proti bojovou brankáře, ale brankář, ano, ta lapačka tu má dobrou, na to myslím, že na té vyrážice je slabší. Pojď mi ho vyhrát, ne, tak nic, Cahun je taky štvet, ne, dobrý. Lindholm, zatáhuje do určitého pásma, bacha na Daciuka, tady stáhnu, a ne úplně tak moc, dobře, Grubík, bude bully. Pojď, potřebujeme vyhrát další bully a jdou toku, dobře, Matthews, dostáhnu doprava. Zkusím to zatáhnout, ale je rychlý ten útočný obránce, tak zkusím ho tady trošičku vymáchat. Pojď, zaber potok, dá to na modrou, dobrá nahrávka. Co to je? Střelba, hoši, střelím před bránou. No, střílej, backendem, no doraž to. A jdu tam, tam budu první do puku, ne, tak ne, ale bude souboj u mantinelu, pojď, vyhraj to potok, vyhraj, dobře, máme to. Pojď, no, je tam, ježišmarja, jak jsem to přestřelil. Výborně, našim spoluhráčům se povedlo vyrovnat ještě do konce třetiny, což je víc než dobré, Cahun má puk a tady zkusím teďka naprat tohoto Daciuka na mantina, nebo spíš ho tak jenom dojedu, to bych si měl zebrat tento puk, ne, nakonec ne, Schmidt střílí, dobře Grubík, a bacha, mu to nevypadne, ten puk a leží a má ho pod sebou, dobrý, pojď Matthews, potřebuje zvírat další buly, tak ne, okej, okay, Schmidt, nahenula, bacha, bude střela, tady jdu v rání tohoto, výborně, dobře vypíchnutý puk, ještě 40 vteřin do konce první třetiny. Tady zkusím já teďka zebrat ten puk. Dobře, pojď potok. A jaký on mohl být offside, to si dáš srandu. Tak pojď, teď to vyhraj, dáme ještě gola hoši. Změníme to, mám 3-2 do konce třetiny. Tak jo, máme bully, dobrý, ale to bylo špatné. Tam zkusím zabrat já teďka. Bacha na fouly, dobře. A Heinola si to udržel ten puk a bude bully ještě před bránou Haneura. Dobrý. Teď to Matthews vyhraje, podívejte se na to, koukni to tam. Ne, tak nic. Zkusím ještě vybojovat puk, nepodařilo se dát cuk, zaber nic. Cahun, rychle zpátky, nedá ještě gola oni, dobrý, už to máme my, a už to, pojďme to v kytečku dohrát, ještě zkus tady, tak nic, jdeme do druhé třetiny. Zápas naprosto vyrovnaný na celý 11-11, skore 2-2, pojďme to změnit v této třetině v druhé. Pojď Sandin, hej to doleva, no nahraj to už, na střed, dobře, našel tam Matthewse, solidně, musím jít před bránu, nebacha na to, dobře jsem to uhrál tento puk, dám to pod sebe, zkusím, výborně. Já už nejsem na své straně, zkus to tady, tady ho najdu ho, byl obsazený Matthews, pozor, zkusím si to ještě vybojovat ten pluk, ale Hosang to dojel, pok rychle zpátky, ať nedostaneme góla, Couturier, dobře ho tam zlikvidoval Dika Sandin, může dát na druhou, tak nic, dobře, tak Fabry, ten tam našel pásma, to zkusím tady, podívej, bomba jako prase, ale zase tam tu hoši, já musím to dát střel na tu vyrážečku, určitě ta vylapačka toho Hanuvera je pak dobrá. Coach Pro má challenge, tak si vybereme, že dáme gólíka a hned se o to pokusíme. Vyhrej mi to bully, Matthews, dobře, jdu před bránou, střílej, jsou před bránou, ale to má být střela, ne taková nahrávka, musíš bombit, sakra. Vyhrej bully, pojď, dobře Matthews, střela, ale škoda, mohl jsem to stečovat, byl jsem teďka trošku zádama ke hře, nevadí. Jdeme zpátky, protože Hosang už si to dá na naši bránu,
Já to stáhnu tady, zkusím ho dojet. Dobře, Potok se vrátil, výborně jsem mu tam všoupl hokejku. Pojď, můžeš tady, pojď, dejte na potučka. No, ale to si musím klepat, sakra, o takovou nahrávku. Zkusím ho prověřit, dobře jsem to prověřil, ale brankář Hanauer si tam opět sáhl betonama do toho puku, nebo si ho našel, teda svoji výstroji. Hosang, bacha, nové střela a Grubauer chytá, jdu střídat. Pojď, potřebujeme hrát další buly. Tak to udělej, Matthews, podaří se, mám to já, dobře, jsem zkusím teďka zabrat, pojď, ne, šakra, špatně jsem si to teďka pohlídal. Musím to napravit svoji chybu, nebudu to stávat za naši bránu, to nemá cenu to tam stahovat, bacha, máme to. Bacha, Hosang zase znova, musím teďka střelat a hlína, dobře, Grubauer chytá, výborně rozehrál, tak pojďme, šupni to, zkus to, tam to nepůjde, hoši. Šup, no nic, tak jdu pomoct, ne, Andersen se to nakonec dohrál, dobře, Potok, já to zahrám tady spíš na ten střed, Meťu, zatáhni už na pásma, dobrý, nahazuje za bránu, tam to zkusíme o to zabojovat, Fabry, já tam zkusím pomoct, ne, bacha na fouli, dobrý, Dahlin, dobře, jsem to tam ještě vyštouchl ten puk, Fabry, zkus tady, mám to, pojď, musím to uhrát, ne, sakra, ale Fabry ještě bojuje, nepodařilo se nám ten puk uhrát, tak musíme se honem rychle zpátky, Hosang to totiž táhne na naši bránu, nic nesadu na modré čáře, tam se o to postavil náš obránce, Sandin, Fabry, na mě, na Potoka, za tam už na pásma, zkusím prověřit, ne, tam brzdu, já tam musím nastřet, na tu výražečku teďka, a tyčka teďka mě zabránila od gólu, střelníkou, tak zkusím tady, tak ne, dobrý. Musím to znova, to samé, střela, ale teďka jsem to mít to tyčí a trefil jsem do prostředka brány. Buffalo se nám dostalo opět do vedení, bohužel, takže se stahujeme jedno brankový náskok Buffalo a puk máme my, máme. Dobře, pojď Potok, pojď, zaber, si rychlejší, no tak nejsi rychlejší, tam brzdičku, musíme to nahodit do betonu brankáře, tam se mi to nepodařilo dobře zakončit, Žižka, nevím, jestli to je Čech nebo není, Histlainen na Hemstroma a dobře, tam naše obrana zapracovala, ale nezapracovala dobře, protože to byl faul a my jsme měli zase odpočinout. Buffalo nevyužilo naštěstí přesilovku, takže máme stále jednobrankové manko. Pojď, vyhoď. No nic, zkusím to tady, výborně, nic, napřáhnu, bomba jako prasa zase. Do prostředka brány Hanauer si s tím poradil. Dahlin, teďka mě tam trošičku jako, no, hravě si se mnou poradil, tak bych to řekl, Monahan, a dobře jsem to dojel, tam to pomontil tady na Fabryho, tam je zrušil jeden hráč Buffalo, ale pojďme už rychle do útoku zase. Pojď Fabrič, pojď, výborně, zkusím to tady já zatáhnout, dám pod sebe na modrou, můžeš dát tady. Spá, bomba, no, ale není komu. Musím to zase tady zkusit dotáhnout, výborně, a hoši, tam potřebuji tam někoho na bránu, to, tak nic, budu to zakončovat, nemá cenu, dobře, pojď, no ale hry, sakra, co teďka chybilo k tomu, aby se dostal k tomu puku náš útočník, 45 vteřin už jsou na ledě, tak pojďme ho nemejchle zpátky, ještě si dáme jednu obranu a pak už půjdu vystřídat, protože už na to ledě docela dlouho střela, zblokovaná, dobrý, pojď, dej to tady, můžeš po Maťáku, ne, tak dávaj to na Maťuse a už jdu vystřídat. Dobrý, tak naši borci dali góla do šatny, takže jsem prošel rovna stavě opět 3-3 na goli, nevím kolik to je, jsem se nepodíval. Pojď to, dobře, to tam je. Ta střela, dobře, Grubič, teďka můžeš tady, pošli to na mě jenom, tady, jej, mezírka, tady můžeš, pěkně, teď zkusíme si ty dva hráče, pod sebe, střela, dobrá bomba, ale Hanauer opět 100%. Dáme jim góla, borci dáme jim střela, dobře, ale brankář Hauner opět, jaká to překvapení, že to opět vyhrá, zkusím teďka já, ale puk, nestratil jsem ho nakonec na hokejce, pak jsem se ho zbytečně zbavil, Fabry, kam tam zlikvidovali hráči Toronto, to snad nestřela, ale měl by na tu zadní tyčku radši, nevadí, a jsme ohrožili bránu, to Buffalo, tady to zkusím zase já teďka, dobře jsem to dojel, pojď zaber Potok, zaber, nic, jdem si to znovu tady obět. Výborně, je tam, já musím ho dát, ale ne, dorážky, Ristolen se tohle pohlídal našeho obránce, útočníka Fabryho. Pojďme ho rychle zpátky, Kozen, z toho bych mohl já dojet, zkusit zabránit v nahrávce, Dahlin, a Hosang na Couturiera, Couturier se tam dala kličky, se dostane do střely, bacha, dobrý střela naštěstí, a tady jsem to měl být já, bacha, Dahlin, dobře jsem to dojel, nemám to puk. Hosang, Kozenc, dobře, jsem to ještě to vypíchnu. Ne, škoda jsem to teďka vypíchl trošičku, kdybych mohl dobrý kus střela. Dobře, Grubauer připraven na dvakrát. Teďka výborně nás podržel náš brankář Grubič. Už si dlouho naladil, jsem to rychle vyhodit, takže dej to tady. No, ale to musíš dát rychlej, doprkvančit, sakra práce. Jsem chvíli střílat, dobře, další krok Grubauera. Teďka nás tady docela tahají hráči. Buffalo, chyť to, výborně. Cože? To nemyslíš vážně, takový gól? To si myslíte, si děláte strandu? Hej, tak proč to ten brankář teďka nechytil, to nemyslíte vážně, a jaký to, jak jsme si to tam jako dali, ukaž to, šup, cože, jak si to tady jako dal, co, teďka to bere, no, on si to tam strčil sám, to je osel, sakra práce, hoši, nechci nic říkat, ale smůla se mi v tom playoff lepí na paty jako prase,
Každé playoff, taký blbý gól jsme dostali, sakra. To je hrůza, nic, potom to musí teďka jít změnit. Zkusím to zatáhnout, ne, dám brzdu, navedu si na střed, zkusím to tam propálit. Pojď, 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 ještě dorážky, mám to výborně, jsem to udržel. Zkusím teda na modrou. Bacha, tady to musí uhrát naši, výborně, už to mám já, zase ten puk. Hoši, nic, jdu to, ne, tak nejdu to rozhodnout, jsem chtěl říct, a byl to faul, pozor na to. Tak je to jasné, 5-3 přesilovka, nevyužiješ 5-3 přesilovku, 5-3 nemůžeš vyhrát, takže to pojďme využít a pojďme to vyhrát, ten zápas. Matthews musí vyhrát bully, ale to je důležité, na pravé straně Tavares, výborně, není to výborné, ale nakonec to máme mít ten puk, zkusím ho tam najít teďka, neprošlo to, no, když ten tam skáče jak Superman, Spiderman, další střela, a snad to tam nepropadne na tyho záda, teďka rychle Ristolainen, ať ho nespauluju a už to vyhazuje, ještě máme dost času na to, aby jsme v přeslovku 5-3 využili, tak pojďme na to, rychle to rozjedeme tady za naši, pojď, můžeš tady, dobrý nahrávka, zkusím si to vzít na sebe, ne, nic, budeme hrát kombinačně, nahrávka, ole, brankář zase, Hanauer tam teďka dal beton do té nahrávky, zkusím to tady obět, ne, nedaří se, tak bacha, teď ho tam najdu, co smrní, gól, krásně, ten Tavares srovnává na 4-4. Dobře, jsme si to teďka, má to počkali na tu nahrávku na správný čas a Tavares do prázdné brány zakončuje a zrovnává na 4-4. Přesilovku 5-3 jsme využili, ještě přesilovka 5-3 bude pokračovat, teda 5-4 bude pokračovat chvíličku, ale už jenom pouhých pár vteřinek, Bean, útok je na střed, dobře, tady rozjedu, koho to je, Tavares, může dát zpátky pod sebe, výborně, dám bombu jako prase. Hoši, tak konečně jsem ho tam propadal touhle pumelnicí a my zvyšujeme, konečně si bereme vedení 5-4, tak toto byla neskutečná pumelnice, podívejte se na to, pěkný puk, mi dal Tavares, teďka Tavares na potoka, bomba od pravého horního vinklu, brány Neuera nebo Nauera, nevím jak se jmenuje, a my vyhráme 5-4, dobrá práce, udělal jsem koučovou challenge, pojďme na ně. Hlavně nepolevovat, pojďme na dalšího góla, Fabry má puk, zkusím to stáhnout víc na střed, můžeš za bránu, dobře, otočka, otočím to kolem brány, je tam gól, ale saka, teď jsem se nechtěně, pardon, jsem to zmáčkl, dorážky, Fabry gól, krásně, tak neskutečné 2 minuty teďka v podání našeho týmu a my se otáčíme ze stavu 3-4 na 5-6-4, teďka nevím, ale Robby Fabry tam teďka provedl dobrý důraz na brankovišti a procpal puk za zadan Nauera, nevím jak se jmenuje, a konečně jsme ho trošičku začali prostřelovat toho brankáře. Tak jo, otočili jsme to ze stavu 3-4 na 4-6, dali jsme 3 góly během 2 minut snad, pojď zkus to nahodit, ne, ale ještě není nic vyhrané, ještě máme 10 minut, má sdělí od toho, aby jsme šli do dalšího zápasu, bacha na fauly, dobrý, Hosang, bacha, dobře Miller, zkusím, pojď, pošli mě, já tam jdu sám teďka, si to prostrčím, zcela do protipohybu, do prkvančí zase mi to vychytal a už musím vystřelat. Posledních 8 minut, kde je puk, v našem obraném pásmu, nebo ne, jo, vypadá to, že tam bojují v našem pravém rohu o to, zkus to dát tady, dobře, na potůčka, ne, já to dostanu tady doleva, teda teďka zkusím, můžeš tady, dobrá nahrávka, zkusím, ne, dám na obranu, dobře, střela z první, stražená nad, můžeš Matthews na mě, sakra, teďka jsem udělal tu otočku špatnou, jsem na druhou stranu, nevadí, není to faul, je to faul, sakra, teď jsem fauloval, já asi mám takový dojem, hošel, zeber mu ten puk, no, nenech toho, Daciuk. Bacha, musím tady zakleknout. Dobrá střela, Grubý chytá, já si jdu odpočinout na trest. Dobrý, Buffalo nevyužilo přesilovku a my teďka můžeme zase zvýšit vedení. Monahan, Kozen, střela, Grubý připraven, zkus to rozehrát. Oj. Tak radši to nerozehrávají už nikdy. Tak, teď jsme měli trošičku štěstí, ale dobrý, všecko plánované samozřejmě. Hosang, dobře jsem mu zebral puk, Couturier, bacha na ty střely, Hosang, a tady zakleknu střela, dobře, Grubý připraven, tečoval lapačkou puk ven. Potok zkusím si to dát po mantinelu, dobře, ještě zaber potok, pojď, Lindholm a ubereme ho puk, výborně, tady nahrávka před bránu. Hoši, potok dneska třetí nebo čtvrtý bod v zápase, tak to je naprostá parada, Matthew zakončuje. Dobrý důraz jsem převedl, potom co jsem se nechal vyloučit, tak jsem napravil svoji chybku, teďka pěkně jsem to obešel podle mantinelu a nažal jsem tam Matthews, se tady si ten puk pěkně ho viděl a dával do prázdné brány, zvyšuje na 7-4, pardon. Pevně věřím, že tento zápas už vytáhneme do vítězného konce, konečně nám tam začaly padat nějaké fíky, ale ještě nic nezdálejme, teďka to platilo za zády našeho brankáře, ještě není konec, prostě ještě se stále musíme soustředit, Couturier je střela, dobře, Gipsy, teda Grubič, si tam vyjel proti tomu puku a vyrazil tu střelu míč, já teďka už to zatáhnu, zkusím, tyjo, mám dobrou rychlost, pojď, klasika, no, střela, zkusil jsem to vzít na sebe. A neprospal jsem se tam do toho zakončení moc dobře, Hosang,
Koho tady kala? Matthews, dobře Matthews, pojď, s Fabrym to zatáhnu třeba pásma, můžeš pod sebe tady, tady pěkně, já to zkusím najít ještě znovu Matthewse, ale teďka mi to zablokovali, dám to tady na Matthewse nohou, můžeš tady, dívej, dívej, zkusím, a bacha, taká, sakra, o, ještě to mám, dobrý, ale pozor, bacha, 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 tam jde náš hráč, musím jej už vystřídat. A je to tady, vedeme vítězství z našeho ledu, takže sérii prodlužujeme do 6. zápasu a já pevně věřím, že budeme schopni vyhrát i ten 6. zápas. A jak jsem vám říkal, připomínám vám to znova, pokud dáte, nebo další zápas vyjde hned, nebo další video z dalšího zápasu vyjde hned, jak dáte 20 lajků na toto video, takže pokud dáte ještě dneska, tak bude další video vyjde ještě dneska, pokud dáte až příští týden těch 20 lajků, tak další video vyjde až za týden, nebo uvidíme, jak to bude. Takže takhle to bude, dali jsme výhra 7-4, to se počítá, nevím kolik jsem měl bodů teďka v tomto zápase a co tady po mně chce coach, díky, splnil jsem tady nějakou challenge, půjdeme se podívat, jak to dopadlo. Dobrý výkon jsme předali, 5 bodů jsem získal v tomhle zápase, 2 goly, 3 asistence, naprostá parádička. No a já už to nebudu prodlužovat, děkuji vám moc krásně za sledování, like, comment, odběr. Na Instagram follow, odkaz v popisku videa a budu se těšit u dalšího videa, doufám, že ho budu moct vydat co nejdřív. Zápas proti Buffalo, z série 3-2. Mějte se fanfarově a u dalšího videa. Čus, čus.